Tak, my za sebou máme další noc, už nevím teda kolikátou, ale jsme v Řecku, někde na kraji, a našli jsme tady fajn ubytování, v podstatě za večeři, takže úplně parádní domluva, všechno v pohodě. A teďka pokračujeme konečně na Levgádu, tam strávíme jednu noc a vypadá to, že se budeme přesunovat na Meteoru. Takže kdo nesleduje, sledujte. Koukněte se i na starší videa, kde jsme vlastně začínali natáčet od začátku. A pokud nechcete, aby vám uteklo další video, tak si dejte odběr, dejte si upozornění a pokud se vám videa líbí, tak poprosím o like. Ono nás to zase posune kousek jinam. Takže zdravíme z Řecka. Tak, my jsme se zastavili na snídani a je docela problém snídani vůbec jako sehnat. A to je 9:30. No, 10. No, 10 hodin. Tamhle máme auto. Všechno takový pěkný, ale prostě oni jako nějak nefungujou. No, tak někde jsme slyšeli, že prej tady neumí udělat kafe. Ale my si zatím nestěžujeme, a Zuzka teda už stihla vyžahnout celý džus. Tak. A mamka má už snídaní s Honzíkem. Tak, my jsme se neplánovaně zastavili na hradě, který je těsně před vjezdem na Levgádu. Vstupný je jenom za 3 eura, Zuzka to má zadarmo. Takže asi dobrý. 7, 8, tady jsou děla. 9, 10. Hezky zrezlý. 10 dělů jsme potkali dnes. Tak uvidíme, co tady uvidíme. Půjdeme nahoru. 14 dělů jsme potkali. Wow. Tak tady je maják. Tady nějaký hrobeček asi možná. Pozor, je tam upír. Mami, může tam být upír. Může tam být upír, ano. Asi plave tam, kde nedočáhne. Honzo, sakra. To tady jde dočáhnout akorát pod tady ten šut, asi to sem. A tam už ne. Takže jestli mi utopí dítě, tak mi utopí dítě. Ty vole, ona plave.
už asi. Tam už si musíš dojít. Musím jet. No však jo. Abych to šel třeba zeptat, já jsem o toho zeptal, no a to je jedno. Však máš ten telefon. Mají tam si nějaký to. Ty jo, tady je plítká voda, hodně daleko, dívej. Jo. Je tady písek, ale to asi přežijeme. Když se mám kde odprkal, tak mě to asi docela. Takže prvně najdeme ten kemp, ne? Jo, no, to bylo tak nějak na druhé straně. Se pak už se po pobřeží dostaneme na tu pláž, jak budeme potřebovat. Už. No a takhle to tady vypadá večer. Prý jsme se trefili do nejhoršího týdne. Tak, my jsme nakonec byli úspěšní, protože jak jsme dneska se nemohli dostat za Boha na ty pláže, tak jsme se nasrali. A fakt jakože doslova. A pojedeme lodičkou. Nejde to zaostřit. Takže se budete mít zítra na co těšit. Ahoj!